když jsem navštívil ty oblasti, kde byly ty šílené povodně, tak jsem byl na poliklinice v Jeseníku. No. A tam jsou ambulance. No a oni se snaží získat mamograf. Znovu bude onkokonference. Dobře víte, že jsme za naší vlády, a podotýkám, za 40 000 korun českých vyhotovili ten prospekt prevence, aby lidi chodili na prevenci. Ano? A samozřejmě tady jde o mamograf. Mamograf, který stojí směšných 6 milionů korun. Směšný. A já už jsem se s tím nedostatkem mamografu setkal v Příbrami, kde ženy nemůžou, musí chodit do Benešova nebo kam, jo, pokud si to dobře pamatuju. No a představte si tady na Jesenicku, tam je 39 121 obyvatel, tak ženy musí jezdit 50 kilometrů z Jesenicka do nemocnice v Šumperku. 50 kilometrů. Na mamograf. Ano? Ročně, podle statistik nemocnice Šumperk, dojíždí na mamografické vyšetření, a pokud někdo neví, to mamograf, na vyšetření prsu, kvůli rakovině prsu, 2250 žen starších 45 let. Ano? To, tady mi to napsal člověk, který řídí celou tu jesenickou polikliniku, má celý projekt. No. A představte si, a já jsem se s tím setkal podruhé, že k tomu se vyjádřují odborné společnosti. Odborné společnosti. Komise odborníků pro mamární diagnostiku. No a ta to nedoporučila. A co to je? Nejsou to nějaké kšefty náhodou, pane ministře? Nemohl byste se na to podívat? Proč by nemohly ženy na Jesenicku chodit na mamograf do jesenické polikliniky? Je tam projekt, je to všechno připravené. Stojí to pár korun a oni musí jezdit do Šumperku. 50 kilometrů. Hlavně teď, kdy jsou všude tam omezení kvůli povodním. Tak to je jako neuvěřitelné. Skandální jako. Tak skandální. Mně vždycky říkali, Babiš dělá mikromanagement. No dělám. Tak si vzpomeňte v Kroměříži, jak dlouho jste čekali na magnetickou rezonanci. Kolik měsíců? Kolik to bylo? 9? Tak jsem to vzal jako výzvu. Výzvu. Toto bych vzal taky jako výzvu. Kdybych byl premiér, tak to zařídím. Zařídím to. 2 telefonáty a ten mamograf, i kdyby mě na to přispět, tak ho tam dám. Tak ho tam dám. Jo? Protože prevence a včera byla nějaká konference, viděl jsem, že tam byl Karel Havlíček a znovu bude onko konference a je důležité, aby lidi chodili na prevenci, protože u, nedej bože, když se zjistí rakovina prsu nebo prostaty, ne, to se týká mužů, no tak to se dá všechno vyléčit. Znáte ten náš prospekt, pokud ne, tak si ho můžete najít na sítích, takže to je jen tak, že v rámci návštěvy tady. A chci požádat pana ministra, jestli by to nemohl zařídit.